My teďka tady jedeme po hlavní silnici, která vede až do Amánu. Do Amánu je to zhruba 350 km z Akaby. Dálnice se jmenuje Pouštní dálnice. Jezdí tady po ní hlavně traky, nákladní vozidla, které vezou náklad z Akaby dále do Turecka. Římané Petru dobili, která ji potom připojili ke své říši pod názvem provincie Arabia. Dále potom nechali zbudovat hlavně římskou část, kterou dneska uvidíme. A je to tedy hlavně římské kardo. Onen sík, který se budeme procházet, tato průrva ve skalách, která byla vymletá vodou z Mojžíšova údolí, byla vlastně vykopána na nánosy písku v 90. letech. V Petře se nachází zhruba asi 70 hotelů. Je to velice turistické místo a do Petry se dá koupit vstupenka až na 4 dny.